večerte. Mám tady knihu hříchů o všech dětech. Podívám se do knihy a vidím, že tady máme zlobí ruky. Velká kniha píše, čerte? Začneme tady vidím Tomáška, že žaluješ a pošťukuješ děti. Je to tak? Tomášku, čerte? Slibuješ mi, že se polepšíš a nebudeš více žalovat ani pošťuchovat ostatní děti. Žádný si na pernu a teď ti slibuju. Máme tady dalšího zlobílka. Slibuješ mi, že se polepšíš? Nebudeš si pořád utíkat do šatny? Tady vidíte jenom stále utíká do šatny a neuvidí hračky. Slibuješ mi? Slyšel jsem, že jsi zpíval, ale vidím, že se rád strkáš. Je to pravda, Semíku? Nerad půjčuješ hračky. Není hezké, když se nechceš po hračky dělit. Čerte? Co s ním uděláme? Semíku, slíbíš mi, že budeš půjčovat hračky a nebudeš se vztekat? Já mě si naberu a řekni, slibuju, že nebudu, že se nebudu vztekat a budu půjčovat hračky. A pokud tomu tak nebude, se líbu, můj kamarád Čert může přijít. Krištof, mamince i paní učitelce. Nepokřikuj. Vidíte, že to neustál. Je to tak? Vidíš mi? Tak ti slibuji, že budu jíst, že nebudu pokřikovat. Budu pomáhat mamince, tatínkovi i paní učitelce. Je to tak. Tereska. Teresko, trochu já si vezmeme Teresku. Je to tak, ona je slabá, protože špatně jí. Kniha hříchů končí, ostatní děti jsou silně hodné. Je to tak? Je to tak? Opravdu? Mám se podívat na další stránku. Velká pochvala.
taková pro Karolínku. Protože pomáhá mladším dětem. Výborně. Marušek.
šikovná, Kája. Kájo, pokud jsi tak šikovná, umíš ještě nějakou básničku. Prosím, řekni mi. Půjdeme.